Vítám vás u mého dalšího tutoriálu na CryEngine ve verzi 3.5.7. V dnešním tutoriálu si popíšeme, respektive přidáme trávu a popíšeme si trošku více opět terén. Tudíž jde se na to. Takže pokud chcete přidat trávu, tak jednoduše jdeme opět do vegetace a přidáme si další kategorii a nazveme ji opět tráva. Samozřejmě to můžete všechno psát v angličtině, bude to možná, že i lepší, ale pro větší přehlednost to píšu v češtině, jinak sám bych to psal taky v angličtině. Teď si dáme opět přírodní, přízemní v úzovkách a forest grass. Tady si buď to můžete vybrat opět všechno a budou tam zahrnutý i květiny nějaký, a nebo si vyberte jenom to, co chcete. Nicméně vybereme si všechny, ať to tam máme v celku. A opět jedno po druhém si nastavíme vlastně ty variace, tu density, což bude znamenat, kolik různých druhů rostlin, trávy, kolik druhů trávy by tam mělo být na určitým místě. Takže ale v první řadě si nastavíme to, co bude pro všechny stejné, což je opět variace, random rotation, připojit terénu, bending, a tady si dejte pozor, že vlastně čím nižší objekt to je, tak tím vyšší musí být to číslo, protože když to bude moc nízký na nízký objekt, tak se v podstatě hýbat nebude, takže tady není problém klidně mít 12 nebo něco takového. Ne jako u stromu, kde jsme skončili někde u dvojky, tuším. Pak density to už nechám, to už si nastavíme pak sami. Takže kytičky. Tak těch by tam mohlo být mnohem míň než ostatních, tudíž density musí být vyšší. Řekněme, tady jsme měli ty stromy, tak 50. Pak jsou tady další květiny, ty ať mají úplně stejnou densitu. A když se pojáme na tuhletu, což nevím teďkonc, jo. Tak to je modrá, ta se mi moc líbí, takže tý tam dáme trošičku víc. Jo, density tady, takže tam dáme 40. Pak tu máme tu trávu. To musí být zhruba tak nějak jako stejná u všech, takže jsem si označil všechny. A density si dáme někam kolem 40, nebo 35 dáme. Tak a teď když si označíme trávu a dáme si nějaký ten radius a cvakneme, tak nám to spawnuje strašně málo. Takže s tou densitou jsem to udělal trošičku malinko, ale zase nezapomeňte, že tyto věci jsou strašně náročné. A tím jsme jakože fakt hodně. A pokud tady budete mít statisíce rostlin a budete mít velkou vykreslovací vzdálenost, tak to asi nebude zrovna to perfektní. A já to nechám tak, jak to je, takže to je tak jako, přejedu celý ostrov. Samozřejmě, že to bude po každý všude jiný, protože to nedělám nějak matematicky a souvisle. Takže ta tráva bude všude úplně jinak. Ale to nám vůbec nevadí v současné chvíli, s tím si pak můžete vyhrát vy, tohle to je pouze tutoriál. Tak. Přejedeme tady dozadu ještě. To si myslím, že je všechno. A teď, když se přineseme do hry, jede nízko v džungli, tak tady je trošku tráva. A vidíte, že jsem dal bending na 12 a stejně se pohybuje fakt hodně málo. Nicméně je to tráva, takže je to docela v pohodě. No, moc jí tady není. To se mi zrovna nepovedlo, ale jak říkám, je to tutoriál, zvěřte si to, jak budete chtít. A když se pojím takhle na ten ostrov, opět vidím jednu zásadní věc, která vypadá fakt hodně nereálně a špatně. A to jsou pláže. Pláže tady v podstatě neexistují. Všechno je to tráva a i pod vodou průsvitá tráva, je to takový nehezký. No. Takže si opět otevřeme texture layers a přidáme si novou vrstvu a nazveme ji písek. A uděláme si pláže.
Takže opět change layer texture, textura z dálky v podstatě. A dáme si tady terén. Sand. Tady je nějaký hodně tmavý. To se mi moc nelíbí. Ale jiný tady. Jiný tu není. No uvidíme, třeba to bude hezky. Materiál, to my si zvolíme samozřejmě taky písek. Takže sand. Pak, takže tady je klasické, pak je tady mokrý, ale vybereme ten klasický, takže SI materiál. A přiblížíme se. A layer painter, písek. Tak jo. Ups. Tak a teď se podíváme. Tak to není vůbec špatný. Čekal jsem, že to bude mnohem horší. A z dálky? No, z dálky. To není problém. No. Teď to trošku zahladím. A pak už stačí... Oh shit. Pak už stačí jenom vlastně přejíždět kolem ostrova, udělat si takhle nějaký písečný pláže. Samozřejmě, že pokud to budete chtít, tak je to všechno na vás. Tady, jak opět říkám, tak je to jenom tutoriál. Takže není problém. Pokud přejedete až příliš vlastně, když takhle máte ten písek a pojedete někam daleko, omylem, tak stačí zmáčknout CTRL a klepnout levým tlačítkem myši a okamžitě by vám to mělo skočit na trávu. Což ale v tomto případě není tak, nevím proč. Taký nějaký rozbitý. Každopádně by mělo, je to tak. Tak jo, potom co budete mít ostrov celý hotový, tak buď to můžete pokračovat nadáváním různých propů, různých věcí na ty pláže, řekněme kameny, nějaký boudy nebo nevím co ještě. Nicméně to v současné době přeskočím a budu se věnovat silnici, která se dělá tak, jak to teď popíšu. Tady si dáme miskulioidní v uvozovkách, nebo aspoň myslím, že to tak znamená dokonce, ale to je jedno. Pak si dáme silnici. Nezapomeňte, že musíte mít zapnutý jednu z těch věcí, follow terrain and snap to objects, nebo jenom follow terrain. My tady žádný objekty nemáme, takže nám to úplně jedno. A řekněme, že naše silnice bude výjist, řekněme, odsud do... někam sem, ale jak vidíte, tak ta silnice vypadá fakt divně. Tudíž musíte jít po malinkých kouskách, protože jakmile tam bude nějaká nerovnost terénu, tak ta silnice si ten terén upraví potom, jak bude potřeba, buď to si ten terén zvýší, anebo sníží. Takže asi víte, kde je ten problém, že pokud udělám takhle dva body, tak vlastně tam, jak je to zvýšený, což je někde tady v těch pozicích, tak tam to vlastně bude hodně propadlý do terénu. Tudíž jeden po malinkých kouskách a zároveň ti můžeme udělat nějaký ty zatáčky. Takhle nějak. No, zrovna to jsem si chtěl vyvarovat. Tady vidíte vlastně tady to nahoře, kudy bude ta silnice vést, a to dole je prostě ten terén v současné době. No a ještě je pak takhle vysoký, tak je to trošku nic moc. Ale jak se zdá, tak asi palmy jsou dané jako objekty, tudíž dám zpět. No, tak tudíž smažu celou silnici a udělám to znova. Takže musíte mít follow terrain a pak můžete teprve začít. Takže asi takhle budu svakat tak, jak chci.
Všechny ty body pak se dají upravit, takže se s tím se jako nemusíte zrovna extra lámat hlavu. Tak já si myslím, že tady by to šlo skončit. Pokud budete chtít skončit tu silnici, tak musíte udělat double click. A to je v podstatě všechno. Tady se můžete takhle podívat, kde to bude. A takhle to vypadá. Tak ale tato silnice je hodně malá, spíš to vypadá jak nějaká cestička. A pokud tam bude chtít být auto, tak by bylo dobrý zvýšit si šířku. Takže řekněme už, takže nějak takhle, možná moc, tak dáme 10. Pak je tady border, což je vlastně, když pak se upraví ten terén, tak jak daleko se ještě má upravovat podle té silnice. To nechám úplně na stejnost v tomhle případě. Step size je, to se pak tím nastavuje textura, tak moc nechám. No, nicméně pokud se vám silnice vlastně takhle bude vyhovovat, tak pak dáte align height map. Ten terén se vlastně, jak vidíte, přizpůsobil tomu, jak se do silnice dali. Nicméně tohle to moc jako silnice pořád nevypadá. Takže si tam hodíme texturu. A já si ještě zruším, ještě si dám pryč vegetaci, že mi strašně vadí. Takže tady máme tu silnici a teď si jí dáme nějaký materiál. Tudíž musíte dát sem materiál, cvak. A tady si napíšete, vyberete, co chcete. Můžu to teda i vybrat, takže dáme materials, roads. A tady si v podstatě můžete vybrat, co chcete. Já bych dal, řekněme, dirt road. A pak stačí už jenom cvaknu tady na assign item, cvak, a máte to tam. A to je v podstatě všechno, co musíte udělat pro silnici, pokud vám bude vyhovovat tak, jak chce. Pokud ne, tak stačí si pohrát tady s těma specifikacemi. Když dám třeba tady ten tile length, tak vidíte, že se to celý bude protahovat. A bude to taky nehezký. Takže to si můžete udělat taky, jak chcete. Step size, to je v podstatě... To... Netuším se, teď co dělá. Respektive... Asi jo, kde má být vlastně začátek, jak má vypadat začátek té textury, protože pak se to vlastně bude opakovat. Tak čím to má začít, to je asi ono. No. Teď si můžeme klidně zpátky vrátit, nebo ne, zpátky, musíme. Musíme si to tam vrátit. A tady jsou skrz to palmy a tráva, nevím co všechno. Tudíž musíme dát vegetaci. Označit stromy i trávu. Pak si upravit brush a dát paint object. Tak nějak trošku na tu silnici. Zmáčknout CTRL a přejíždět po té silnici, aby nám všechno šlo z cesty, případně nešlo, záleží pak už na vás. Já to upravím takhle hezky podle té silnice. Tak. Teď zrovna vidím, že tady je něco nehezkýho, tady se nám ta textura fakt zkazila. Takže si vypneme vegetaci, přejdeme opět na tu silnici. Pak dáme Shape Editing, dáme Edit a tady si můžete upravit ten bod podle toho, jak chcete. Pokud chcete vlastně hejbat jen na rovině v úzovkách, tak stačí dát XY a už si to můžete hejbat s tím, jak chcete. Pokud zvýšit, snížit, tak musíte po ose Z samozřejmě. Myslím, že takhle už je to dobrý, jak jsem to udělal. Můžete klidně dát znovu Align High Map a se to upraví zase podle toho. A jo, to je fajn, takže tady máme silnici. A tady je to zase trošku chudý, takže tam hodím nějaký ty stromy. Trošku zvětším. Ach. Tak jsem to trošku zkazil, nevadí, žádný problém. Tak. A to je ono. V příštím tutoriále si ukážeme, co vlastně všechno dokáže engine v základu, respektive který asety už tam jsou obsažený. Můžeme naznačit, že to jsou například auta, pak je tam jednoduchá umělá inteligence, jednoduchý charakter a spoustu dalších věcí, které se skrývají v brush a entity. To všechno, nebo spíš hodně málo z toho, si popíšeme v dalším tutoriále. Takže se s vámi loučím a uslyšíte mě příště. Ahoj!